V rámci sekce fascinace můžete každoročně vidět takové filmy, které pracují s těmi spíš tradičními, dnes už bychom mohli říct konvenčními postupy avantgard, které existovaly zejména v 60. 70. letech. Ale použití těchto postupů aktualizují tématy, které jsou buď z osobního, anebo ze společenského hlediska relevantní dnes. Takže vlastně i tyto tradičnější postupy mohou vytvořit aktuálně relevantní výpověď právě tím, na jaké téma se zaměří, anebo jakou tu obsahovou perspektivu zvolí. Ale samozřejmě většina filmů v této sekci jsou vždy ty, které prozkoumávají nebo opravdu experimentují, ať už s technologií, s médiem, anebo s těmi výrazovými prostředky. Včetně třeba způsobu vyprávění a práce s různými žánrovými konvencemi. Uvedu vám teď dva příklady z jednoho programu těchto světových fascinací té letošní soutěže, které reprezentují tyto dva proudy, tyto dvě skupiny těch filmů. Film Lesk režisérky Betty Blitz, rakouské experimentátorky a výtvarné umělkyně, je vlastně taková koláž záběrů z fragmentů bytu, které ona natáčela na 16mm film. A ty záběry mají opravdu velmi silnou básnivost. A vlastně jsou, třeba když si všimnete rytmus toho střihu, tak vidíte, jak vlastně ona se snaží zpřítomnit tu atmosféru, která v tom kterém pokoji je a kterou spolu určuje i světlo a jeho zdroj, jeho intenzita a jeho rozložení nebo jeho rozpuštění v tom prostoru. Že je to takový jemný, osobný film, ale vlastně co se týče těch použitých prostředků, tak je to spíš klasičtější film, který využívá vlastnosti filmového materiálu a prozkoumává zejména ty jeho vlastnosti, které jsou spojené se světlometrií nebo s těmi optickými a světelnými vlastnostmi toho konkrétního filmového materiálu. A na té druhé straně si můžeme vzít například film Bean od režiséra Austina Fama. Je to vietnamský film, který kombinuje a proplétá spoustu žánrů, včetně sci-fi, dystopického filmu. Je to vlastně velmi hybridní film, což je opravdu taková silná tendence v posledních 10 až 15 letech. Vlastně tvorba těch filmů, které vůbec nemůžeme jednoznačně zařadit mezi filmy fikční, dokumentární, animované, experimentální. Nejsou prostě čistě ani jedním z těchto druhů, ale vlastně berou si z těch různých druhů to, co je právě z toho tvůrčího hlediska funkční pro zpracování toho tématu. A ten film Bean se zejména zabývá otázkou identity. A
hledáním nebo možnostmi nalezení toho místa, které člověk může v tomto světě považovat za nějak svoje. A vlastně čím se toto místo ustanovuje a do jaké míry je to místo spojené s nějakou fyzickou lokací a do jaké míry ho spolu určují různé efemérní aspekty, jako je třeba emocionální vztah k nějakému typu atmosféry nebo prožitku. A ten film je vlastně částečně inscenovaný, je obsahuje mysteriózní motiv návštěvníka, který přijíždí někde z kosmu nebo z nějakého jakoby neznáma, ale to téma nalézání nebo artikulování vlastní identity je v něm velmi výrazné a zpracovává ho teda touto kombinací nebo hybridizací konvencí z velmi různých žánrů, dokonce filmových druhů, bychom mohli říct. Jsem velmi ráda, že máme v tom programu i kubánský film. Je to film režisérky Ampudie Violeny a jmenuje se Utopie 360 stupňů. A tematicky se snaží zpřítomnit minulost Kuby, ty revoluční momenty, ale v té formě vlastně vytváří velmi, velmi sugestivně vtahující obraz, vlastně zakuklený do takového geometrického vzoru, do kterého se ten divák opravdu velmi intenzivně noří při tom sledování. Takže je to velmi zajímavý z formálního hlediska pokus, ale zároveň ty významy, které ona chce komunikovat, jsou velmi, velmi zjevné. A když jsem u ženských autorek, tak zmíním ještě film Bitevní pole, film, který vytvořila režisérka a střihačka Silvia Biagoni společně s italským skladatelem Andrea Laudantem. A kteří sami o tomto filmu, který je vlastně takovou filmovou poctou druhé vlně feminismu a těm ženám, které v 60. a 70. letech sváděli boj o právo nakládat s vlastním tělem podle vlastního uvážení. Tak oni sami řekli, zamýšleli jsme ohledávat hranice mezi dokumentárním obrazem a experimentální filmovou tvorbou. Zvuk a obraz v našem filmu prahnou po vyváženosti. Nikdy není dosaženo, této vyváženosti nikdy není dosaženo v plné míře a pořád tu visí to nevyřešené napětí. Ten vztah obrazu a zvuku, to je opravdu motiv, který můžeme téměř v každém tom filmu ve fascinacích si vzít jako velmi výrazný, protože většina těch filmů má opravdu velmi jedinečnou práci se zvukovou stopou, která se nevztahuje k tomu obrazu pouze ilustrativně, ale vždy je určitou autonomní složkou, která k tomu tématu vypovídá po svém. Hi, I'm Betty Blitz. The short film you're about to see is a play with perception, dream and reality. It is called Shimmer. It was shot on 16mm film and is self-developed. The amazing spherical sound was made by David M. Schuh. Greets from Austria. I hope to meet you all in the future.
Io sono quella che cantano i poeti. L'inesauribile sorgente cui attinge il genio. L'apparizione, la Madonna, leggera. Colei che suscita il sogno, che purifica l'acqua torbida. Io sono il crogiolo, la matrice. Antonio Fieco era una referencia para el mundo. Todos los adelantos científicos antes de probarse en los Estados Unidos se probaban en Cuba. Él desde que el tren viniera a España estaba en Cuba, la televisión, la radio. Estaba con la República. Que Cuba siempre estaba destinada a ser algo importante, el teléfono, todas esas cosas. Z toho dalšího programu fascinací bych vás velmi ráda upoutala na nejnovější film C.J. Ramira, novozelandského režiséra. Film má název Jsme bez. A vy vlastně v něm uvidíte takové hodně zrnité černobílé obrazy, v kterých rozeznáváme pouze obrysy nebo pouze tvary věcí, objektů. A pokud sledujete fascinace už několik let, já dokonce myslím, že film C.J. Ramira byl součástí už vůbec prvních fascinací před 12 lety, tak si budete právě pamatovat tuto podobu těch obrazů, kterou C.J. Ramir dosahuje tím, že si sám vlastně vyrábí ty kamerové filtry na objektivy, takže ten obraz, který vidíte, nebyl vytvořen postprodukčně, ale vznikl díky postupu práce s kamerou, respektive s těmi filtry, a on vlastně takovýmto způsobem vytváří opravdu velmi jedinečné a výtvarně zcela strhující obrazy. Že to jsou takové obrazové básně neuvěřitelné. A možná na závěr ještě zmíním taky vlastně konceptuální film maďarského režiséra Petra Lichtera, který má název Barokní žena. A je to film, v kterém se Peter Lichter, on je režisér, zároveň filmový historik, v kterém se vztahuje k několika podobám audiovizuální tvorby v současnosti i v minulosti. V tomto filmu můžete vidět, jak kombinuje dokumentární záběry, bere si nějaké záběry z hollywoodských filmů, z těch vlastně filmů, které mají tu tradiční dramaturgii, ale taky si bere obrazy z videoher a kombinuje je do takové vrstevnaté koláže, která je v té své stavbě inspirovaná poezí maďarského básníka Máriu Nemeše. A on vlastně se snaží v těch svých filmech vytvářet konstrukce, které jsou v principu nenarativní, i když část těch materiálů, s kterými pracuje, je z narativních filmů. A spíš vytváří takové tematické nebo motivické klastry, v rámci kterých my můžeme přemýšlet nad například v tomto případě způsobem reprezentace určitých navážu ještě jednou.
on vlastně vytváří takové motivické klastre. V rámci nich si my jako diváci můžeme rozvádět ty tematické linky, které v tomto případě se zamýšlí nad způsobem reprezentace nějakého tématu v těchto velmi odlišných mediálních nastaveních. Dokumentární kinematografie, hollywoodské produkce a videoher. Hello, I'm Gulli Silberstein. I'm the director of this film, The Devil Had Other Plans, Act 2. It's the second one out of three acts. This one is called Turmoil. The first one was called Shock, and the third one is called Hell. And they're all reflections of the pandemic that is going around us, echoing these feelings of paranoia, isolation, and horror. And I took this film, The Night of the Living Dead, and used AI technology to colorize it, and also used all kind of compression technologies and recutting and sound work to create another version of it. So I hope you're going to enjoy it, or at least experience it in some way. And I really hope that we're going to go out of this pandemic that unfortunately moved Yilava to the digital asylum. But I'm sure it's going to be as great as the physical festival. And I really thank the festival for showing the film and all my works through the years. And keep safe, everyone. Bye. Thank you.
Já vám přeju opravdu dobrodružnou cestu skrz tyto experimentální filmy v letošní světové soutěži Fascinace.